KLDR, neboli Severní Korea, je právem považována za jeden z nejuzavřenějších států světa, o kterém je v posledních letech těžké najít jakékoliv informace. Je to dáno tím, že tato země nepředává statistické údaje do Světové informační banky. Veškeré fotografie či videa, která se západním turistům podaří pořídit, podléhají přísné cenzuře. Pro cizince je obtížné dostat se do tohoto státu, protože pro návštěvu země platí určitá pravidla. Místní politický systém je originální, má však všechny znaky totalitního režimu. Jednou ze zvláštností, která návštěvníkům stěžuje získání informací, je nutnost dohodnout si trasy cesty po území státu a také povinný doprovod oficiálního průvodce. Eric LaFork, fotograf, který hodně cestuje po světě, navštívil Severní Koreu v letech 2008 až 2012 šestkrát. Během svých cest se mu podařilo vyfotografovat život v zemi a tyto snímky propašovat na paměťových kartách. Ericova šestá návštěva země byla poslední, protože vláda KLDR mu doživotně zakázala vstup kvůli tomu, že odmítl z internetu odstranit fotografie, které ukazovaly život v zemi ve špatném světle. Lidé, kterým se podařilo uniknout Kimovu režimu, vyprávějí o každodenním životě mrazivé věci. Zároveň však mnozí Severokorejci považují svůj život za šťastný, i kdyby jen proto, že žádný jiný neznají. Fotografie pořízené Ericem LaForgem nám ukazují skrytý život v zemi. Kdyby severokorejská pohraniční stráž objevila nelegální fotografie při odjezdu ze země, mohl mít Eric velké problémy, včetně zatčení. V dnešním videu uvidíte několik snímků, které tajně pořídil, a dokumentární video, které natočil režisér Vitaly Mansky. Zkuste si udělat vlastní názor na život v KLDR. Ženy prodávající jídlo v Hamemgu 2012. V Severní Koreji, stejně jako jinde v Asii, jsou pouliční stánky s jídlem. Sortiment pokrmů je zde malý, kolem jdoucím se většinou nabízí tradiční zelí kimči a ti, kteří ho ochutnali, říkají, že je velmi dobré a velmi ostré. Natolik, že nepřipravený Evropan může mít žaludeční problémy. Vojákyně u památníku idei Čučche, Pchjongjang 2012. Další tabuizovaná fotografie armády, tentokrát žen. Kvůli nedostatku mužů v odvodním věku byly do armády povolány i ženy. V 17 letech se všechny severokorejské dívky musely dostavit na stanici, aby nastoupily na dlouhých 7 let do armády. Podmínky služby jsou pro ženy i muže stejné a stejně tvrdé. Žijí v chladných kasárnách, stejně jako většina obyvatel trpí podvýživou a ženy nemají k dispozici základní hygienické potřeby. Severokorejští pionýři se chystají uctít památku velkých vůdců země. Pchjongjang 2012. Takové fotografie mohou být zakázány z několika důvodů. Za prvé, může být důvodem ztracený šátek některého z pionýrů. Za druhé, děti na fotografiích vypadají příliš vyhublé kvůli podvýživě. Úřady KLDR však popírají, že by většina obyvatel země neměla dostatek jídla. Denní strava většiny Severokorejců se skládá z 200 gramů kukuřice, tradičního zelí kimči a vody. Mimochodem, na rozdíl od všeobecného přesvědčení, je rýže v Severní Koreji spíše svátečním než každodenním pokrmem. Lidé zde neumírají hlady, jak tomu bylo před 20 lety. Od roku 2013 se úroda obilí v zemi rok od roku zvyšuje, což umožňuje zajistit obyvatelstvu aspoň základní potřeby. Chodba stanice metra Pchjongjang 2012. Metro je strategickým objektem, což znamená, že ho můžete fotografovat pouze se svolením průvodce. Kromě toho jsou cizincům přístupné pouze 3 stanice metra, kde jsou turisté provázeni a mohou se svést. Jakmile však vlak dojede do konečné stanice pro hosty země, jsou vyzváni, aby vystoupili na nástupišti a chodba samozřejmě není na seznamu míst povolených k fotografování. Obytné domy
ve městě Kaesong na hranicích s Jižní Koreou, 2012. Fotografování obytných budov je dalším tabu, zejména ne těch, které jsou uvedeny jako vzorové domy. Mimochodem je zde vidět absence záclon. Záclony tu nejsou kvůli zákazu, jak se obecně soudí, ale prostě proto, že většina Severokorejců nemá peníze na jejich nákup. Milenci Pchjongjangu 2008. Tato fotografie je pro Severní Koreu velmi netypická, protože zde stejně jako ve většině asijských zemích je veřejné vyjadřování citů považováno za něco nevhodného. Navíc je tato fotografie, která se Evropanovi zdá běžná, zakázaná, protože místní úřady nedovolují fotografovat vojenský personál, zejména ten, který je na dovolené. Červená tramvaj, Pchjongjang 2012. A další zdánlivě nevinná fotografie, která by mohla být zakázána. Jaký je důvod? Podívejte se pozorně. Na tramvaji je znát její úctyhodné stáří. Zrezivělé boky a rozbité sklo vypovídají více než výmluvně o celkovém stavu městské dopravy. Mimochodem v provinciích nepřipadá veřejná doprava v úvahu. Lidé tam nejčastěji cestují po staru na vozích tažených koňmi. Staré domy Kaesong 2011. Tyto na pohled docela pěkné domy jsou ve skutečnosti velmi nepohodlné pro bydlení. K vytápění se používají ohniště, která slouží jako topení i jako vařič, na kterém se chystá jídlo. Fronta na zastávce veřejné dopravy Pchjongjang 2011. Vzhledem ke stavu veřejné dopravy, výpadkům proudu a nedostatku pohonných hmot jsou fronty na autobusových zastávkách běžné. Zřejmě není třeba hádat, proč se úřadům takové fotografie nelíbí. Žena se snaží uniknout před fotografováním. Hamheung 2011. Místní obyvatelé nemají fotografování v lásce. Strach z cizinců je zde v mnoha lidech zakořeněn od mateřského mléka. A úřadům by se tato fotografie také nelíbila. Stará žena a dítě vypadají zuboženě a příliš nešťastně. Chemická továrna na výrobu syntetických tkanin používaných na výrobu oděvů. Hamheung 2011. Stejně jako všechny továrny v zemi, je i chemická továrna strategickým a tudíž tajným zařízením. Ačkoliv je samotná továrna turistům ukazována, je zakázáno ji navštěvovat a fotografovat se zde musí s velkou opatrností. Neměli bychom zapomínat, že obyvatelé často očekávají, že je cizinci budou podvádět. Screening zraku ve vzorové nemocnici v Pchjongjangu 2011. Na této fotografii došlo k nehodě, která nemusí být na první pohled patrná. Pacientka si zakrývá jedno oko lžičkou, zatímco druhé má zavřené. A lékař jí kontroluje zrak. Toho si nemohli nevšimnout ti, kdo sledují turisty, kteří si takový snímek rádi uloží. Přestože jsou takové scény dobře nacvičené, herci v uvozovkách nejsou imunní vůči chybám. Děti jdou pracovat na kolektivní zemědělskou půdu Pchjongjang 2010. Každý v Severní Koreji, dospělý nebo dítě, by měl konat dobro pro zemi a snažit se pomoci velkým vůdcům, aby se jim lépe žilo. Práce na kolektivních polích je jednou ze základních povinností školáků, kteří jsou pravidelně využíváni jako bezplatná pracovní síla. Mimochodem, na rozdíl od většiny chudých zemí, má Severní Korea vynikající vzdělání. 99% obyvatel umí číst a psát. Vojáci škubou trávník, Pchjongjang 2009. Takové scény, které jsou často k vidění, mají korejští průvodci kategoricky zakázáno fotografovat. Důvodem je, že na západě by mohly být považovány za důkaz, že zde lidé hladoví. Navzdory tomu, že strava většiny Severokorejců je skromná a při vaření se často používá tráva. Na této fotografii však armáda ručně vytrhává žloutnoucí stébla trávy, aby byl trávník dokonalý. Ženy v armádě pomáhají při práci na zemědělské půdě. 2008. Služba v severokorejské armádě je z velké části pomoc dělníkům a rolníkům, protože v zemi je neustálý nedostatek pracovních sil. Většina půdy není vhodná pro zemědělství a někdo se musí starat o rolníky, kteří nevždy pracují tak, jak po nich země požaduje. Podle oficiální verze úřadu
však armáda rolníkům pouze pomáhá plnit úkoly, které stanovil velký vůdce. Nákladní vozy na dříví 2011. Kvůli nedostatku paliva jezdí mnoho nákladních aut mimo Pchjongjang na plyn, který vzniká při spalování dřevěného uhlí. Vesnice poblíž pohoří Chilbosan 2010. Podle samotného Erika Laforga mu průvodce po tomto snímku sebral fotoaparát. Důvod je zřejmý, chudoba je zde velmi zjevná. Osnatý drát na pobřeží Japonského moře 2008. Podle oficiální verze má takový plot chránit Severní Koreu před nepřáteli. S největší pravděpodobností však pomáhá udržet občany uvnitř země, protože ti, kteří chtějí před režimem utéct, využívají každé příležitosti, aby Severní Koreu opustili. Seznamte se s režisérem Vitali Manským. Stejně jako fotograf Erik, byl i on v Severní Koreji. Manský je specialistou na natáčení v těžkodostupných lokalitách. Natáčel ve Vatikánu, v izraelské armádě a na dalších místech. Jak sám přiznává, na pracovní podmínky, s nimiž se režisér setkal v Severní Koreji, nebyl připraven. Korejští úředníci mu předložili hotový scénář, a to k dokumentárnímu filmu o osmileté Jinmi, která žije v Pchjongjangu. Všechna místa natáčení, slova herců, byla předem určena. Na natáčení byli po celou dobu přítomní pozorovatelé. Večer musel filmový štáb předložit natočený materiál ke kontrole. A pak Vitali našel východisko. Začal kameru zapínat dříve a vypínat později. Díky tomu se mu podařilo natočit to, co mělo zůstat mimo záběr. Byt, kde Jinmi žije se svou rodinou, je jen propagandistická inscenace. Během předběžných jednání o natáčení bydlela rodina ve stísněném bytě nedaleko nádraží. Během natáčení byli přestěhováni do lepší čtvrti. Otec rodiny, novinář, se náhle stal inženýrem v okázalé textilní továrně. Jediná realita, kterou Vitali Manský dokázal ve svém filmu ukázat, byla práce propagandistické mašinérie. Film o dívce z Pchjongjangu se proměnil v dokument o tom, jak nesnadné je natáčet film v diktatuře o pravdě, lži a manipulaci. Film končí scénou, kdy pozorovatelé nebyli v místnosti. Režisér se dívky zeptal, co očekává od života, když je teď pionýrkou průkopnicí. Na to dostal odpověď. Když jsem se stala pionýrkou, vstoupila jsem do dospělosti. Tím jsem převzala odpovědnost za své chyby a také přemýšlím o tom, co ještě mohu pro drahého vůdce udělat. Po těchto slovech dívka nedokázala zadržet slzy bez naděje. Vitali Manský chtěl natočit dokument o skutečném životě v Severní Koreji a byl konfrontován s podřízeností celého národa diktátorovi. A toto jsou fotografie další severokorejské dívky, Kim Jo-ae. Jen díky nim vypadá opravdu šťastně. Když severokorejský vůdce zaujal své místo během přehlídky v roce 2023 u příležitosti 75. výročí založení armády, objevila se vedle něj elegantní dívka s kulatými tvářemi, celá v černém. Jedná se o prostřední dítě hlavy státu, jemu asi 10 let. Na internetu se spekuluje, že je připravována na to, aby se stala příští vůdkyní. Poprvé se na veřejnosti objevila 22. listopadu při testu mezikontinentální balistické rakety. Už tehdy se začalo spekulovat, co když se tato dívka jednoho dne stane hlavou nejutajovanějšího státu na světě. Severokorejská propagandistická mašinérie se rozjela na maximum. Buduje dívčí kult osobnosti. V tamních médiích je nyní označována za Hvězdu Koreje, což je titul, který dříve patřil pradědečkovi Kim Ir-senovi, zakladateli země. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, pište komentáře a brzy opět na viděnou.